Dobrý den, já se jmenuji Martina Štikarovská, zdravím vás z Brna a jsme dneska na webináři Včelka. Já jsem prvostupňová učitelka, učila jsem na základní škole botanická, teď jsem 2 roky na mateřské dovolené. No a vlastně s Včelkou spolupracuji i s programátory, dávám jim různé podněty, co by tam ještě mohli zdokonalit a doplnit. Takže dneska mám tu možnost vám ukázat nějaká základní cvičení a nastavení ve včelce a třeba vám můžu taky říct, co se chystá do budoucna, protože teď máme takovou složitou situaci s tou online výukou. Ještě vás poprosím, napište mě do chatu, kdo je tady teď čerstvě přihlášený, už je vás 27. A tak vpravo nahoře by mělo být chatovací okýnko nebo ikona s komiksovou bublinou, je tam napsáno chat, můžete si otevřít ten panel a vlastně potom byste už měli být schopni se mnou komunikovat. Prosili jsme vás v úvodu, jestli byste si nechali vypnuté mikrofony, aby se právě to nahrávání nerušilo, aby ten záznam byl kvalitní. My vám potom samozřejmě po webináři pošleme jak video, tak materiály, tu prezentaci. Tak. Takže doufám, že už všichni slyšíte. Napište mě do chatu. Ano, díky. Tak paráda. Takže ke mně ještě, abych nezapomněla zmínit, já píšu občas články pro učitele a pro lektory. Můžete se podívat na martinavokounová.blogspot.cz. Mám tam ještě příjmení za svobodná, já si to nechci měnit ani v těch mailech, protože většina lidí mě zná pod tímto příjmením, tak abych se jim neztratila z toho internetu. Tak, vidím, že slyšíte, to je skvělé. Takže můžeme se pustit už do včelky. Účastníci stále přibývají. Tak, první úkol je pro vás. Pokud máte po ruce nějaké chytré zařízení, ať už je to tablet nebo telefon, a nebo si zvládnete touhletou ikonou, druhou vpravo nahoře, vlastně zmenšit to okno toho webináře, tak si můžete ještě otevřít internetový prohlížeč, a to jakýkoliv, a vlastně si otevřít stránky hellosmart.com. Já totiž chci zjistit, odkud jste se dozvěděli tady o tom webináři. Ona totiž byla úžasně vypsaná poznámka přímo ve Včelce. A pak jsme taky zveřejňovali vlastně na Facebooku, jednak přes účet ve škole. Já jsem taky dávala něco na Učitelé plus, takže můžete mít ty zdroje různé. Tak já bych vás chtěla poprosit, jestli byste se mě přihlásili na stránky hellosmart.com. Otevřete si internetový prohlížeč a píšu vám do chatu tu stránku hellosmart.com. A potom stiskněte vpravo dole Join as a guest, přihlásit se jako host. Potom to po vás bude chtít ID třídy, ID of class a vy zapíšete číslo mojí třídy 13972. To zůstává pořád stejné. Jinak je tohle aktivita, zapojte se ze smart notebooku. Už vidím, že je tam Jindřiška, protože tadyhle mám seznam žáků a já jsem aktivitu ještě nespustila, ale řeknu vám, že budete teda moci mě vybírat z kategorií, do kterých budete řadit svou odpověď. Jsou to celkem 3 kategorie, takže buď jste se tu dozvěděli o tomhle webináři z Učitelé plus, nebo ze Včelky, nebo z jiných zdrojů. Tak napište mě tam jakékoliv slovo. A pokud je to z jiných zdrojů, tak vás poprosím, abyste mě napsali odkud. Já aktivitu už spouštím, vidím, že vás je tam hodně. Tak a někdo samozřejmě se dozvěděl také třeba Květa o webináři ze stránek ve škole. To je super. Takže na stránkách hellosmart.com jsme se připojili. Dali jsme join as a guest, připojit se jako host. Zadali jsme ID třídy, číslo virtuální třídy, to bylo 13972, potom svoje jméno, přezdívku nebo cokoliv, může to být i kód, třeba když to budete používat s žáky.
No a potom už můžete vlastně mě psát odpovědi, vidíte takový rámeček, tam se napíše vzkaz, nejlépe stručný vzkaz, aby se vešly ty odpovědi i s ostatními odpověďmi těch studentů na to jedno místo. No a potom už vyberete kategorii, kam se posílá ta odpověď a dáte send, odeslat. Tak, takže vidím, že hodně z vás je tu přímo ze Včelky, hodně z vás z veškole.cz. Aha, super. Paráda. Tak minule to bylo právě tak, že obrovská skupina učitelů přišla z toho Facebooku, ze skupiny Učitelé Plus. A potom ještě na druhém místě mám pocit, že právě byly stránky ve škole.cz. Tak dneska převažuje Včelka, to je perfektní. Tak a vy pokud už do toho nitra té Včelky vlastně jste pronikli, tak dneska já vám tady ukážu nějaké aktivitky, jakoby výběr, které mně se strašně moc líbí a pak se zaměříme na detailnější nastavení účtu u žáka. Tak, takže já se podívám, jestli už všichni odpověděli, kdo se přihlásili. Ano, aspoň jeden příspěvek, skoro všichni už poslali. Tak, chce se ještě někdo dopřihlašovat? A doposílat ještě odpovědi. Napište mě když tak do chatu. Číslo třídy 13972. Napište. A já dokud tuhle aktivitu neukončím, tak vlastně poběží dál. Takže klidně ještě posílejte své odpovědi. Já se k tomu pak vrátím. A jenom tak na úvod, ti z vás třeba, kteří ještě včelku neznají, tak bychom si měli říct, co to je. Takže včelka je vlastně aplikace, která je online a můžete zábavně procvičovat s dětmi různé úlohy. Je to vlastně aplikace zaměřená na čtení, na děti s poruchami učení, nebo dneska už se říká se specifickými potřebami. Krásně se nám tam ty úlohy vyhodnocují, děti získávají zpětnou vazbu a vy můžete ušít vlastně jakoby dětem na míru ta cvičení, poskládat je tak, jak potřebujete. Tak a ID třídy se vám mělo zobrazit právě na stránkách hellosmarts.com. Takže jestli jste nenašli, už to nemusíme řešit. Když tak mě to napište do chatu a já si to tam potom přidám. Na stránkách www.včelka.cz se můžeme právě přihlásit po registraci ke svému učitelskému účtu a se Včelkou dokážeme pracovat tak, že vlastně ty aktivity dokážou zastoupit učitele částečně nebo speciálního pedagoga. Je to opravdu velikánský pomocník, ta Včelka. Šetří nám čas přípravou a hlavně nemusíte si stahovat žádné aktualizace, protože všechno se děje online. Takže pokud máte dobré připojení k internetu na jakémkoliv zařízení, můžete s tou Včelkou pracovat. Tak, nevadí. Omlouvám se teda, já už aktivitu budu zastavovat, takže kdo mě nestihl napsat do té aktivity, zapojte se, tak mě to klidně napište do chatu. Není to zrovna teďko nic povinného pro vás, jenom šlo o ten zájem a vlastně o ten zdroj, odkud jste přišli. Takže já ukončuju. Počítám 5 vteřin a ukončím. Kdo ještě píše, může posílat svou odpověď. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Tak. No a hodně z vás je tady právě z prostředí Včelky, anebo tady máme dokonce kolegyně z AV Media a stránky ve škole a tak dále. Tak, super, v chatu vidím zdroj Včelka, paráda. Díky za zpětnou vazbu. No a my se už podíváme do té prezentace dál. Včelka ve třídě se dá použít i pro skupinovou výuku, ale primárně byla vlastně navržena proto, aby individuálně vyhovovala potřebám každého toho čtenáře. A to nejenom ve škole, ale i doma. Do té včelky vlastně můžou zasahovat i rodiče. Komu včelka pomáhá a pro koho je určena, tak nejvíce ji využívají právě všechny děti na prvním stupni základní školy, ale vlastně i když třeba na druhém stupni
se objeví nějaká specifická potřeba v té oblasti češtinářské u žáka, tak by měl začít s těmi jednoduššími úkoly. To znamená, že vlastně má podobné úkoly třeba sedmák, osmák jako druhák, třeťák. Musí projít různými úrovněmi toho čtení. Tak potom tady máme určení ještě pro lidi po cévní mozkové příhodě, pro cizince, no a samozřejmě taky hodně pro ty děti s těmi poruchami učení. Ževčelka zábavná, to si ukážeme. Nevyčerpatelná, všechna cvičení se dají různým způsobem obměňovat, to také uvidíte. A nastavitelná, takže dají se tam nastavit takovéhle filtry a přizpůsobit se to dá přímo té úrovni a těm znalostem, které ten žák má v tu danou chvíli. Tak, je tam přes 100 typů interaktivních cvičení. Mně se strašně líbí, že jsou tam právě hodně obrázky propojené se zvukem a s textem. Jsou tam i různé hry na postřeh a tak dále. Tak, včelka dokáže vlastně žáka sledovat, ukázat vám ten pokrok, jakým stylem a jak moc ten žák čte. Dokáže nám vygenerovat tady sebehodnocení toho žáka. Uvidíte vlastně i práci učitele, když se vytváří účet žáka, tak vlastně na začátku je taková drobná diagnostika. Dřív, když teď vlastně v téhleté online situaci se ten diagnostický test musel jakoby zjednodušit, protože je obrovský zájem o včelku, prý se zdesetinásobil. Takže dřív ten diagnostický test byl složitější a dokonce k tomu byla přizvána i paní psycholožka, paní doktorka Wolfová, která má obrovskou zásluhu na tom, že včelka vůbec existuje, protože všechna ta cvičení vlastně vymýšlí ona. Je to paní psycholožka s 25-letou praxí a ta cvičení jsou opravdu hodně propracovaná. To uvidíte za chviličku. Tak, abyste mě věřili, že jsem fakt jako učila, tak tady mám fotku z mé třídy z roku 2017, kde děti už na interaktivní tabuli sami dokážou pracovat se včelkou s nějakým konkrétním cvičením. Je to zrovna cvičení, kde je sloupeček se zvuky, obrázky a textem a takhle se vlastně v řádcích tvoří jakoby trixeso. No a potom tadyhle mám skupinku žáků, kteří už si na tabletech můžou pracovat každý se svým vlastním cvičením podle té úrovně, kde třeba minule skončili, tak tam už mají připravené další úlohy. Na tabuli se zase pracuje se smart výukovým softwarem a samozřejmě neříkám nic proti klasickým pracovním sešitům, je určitě potřeba s nimi pracovat v hodině. Tak, pokud nejde zvuk, tak budu posílat video. Pojďme dál. Tady ještě chci říct, že vlastně ty děti dokážou už obsluhovat tu včelku i na tak velkém zařízení, jako je ta chytrá tabule sami. Že je to opravdu intuitivní a velice jednoduché na používání. V současné době je včelka na 6 týdnů zdarma. Vy si můžete naskládat do toho svého účtu zase účty žáků a individuálně jim poskládat ta cvičení tak, aby vyhovovala té jejich úrovni čtení. Můžete si pozvat i rodiče, aby měli dohled nad tím, co vlastně ten žák přečetl, co vypracoval v té aplikaci. A nemusí ten dohled být jenom rodič, může to být klidně i někdo z pedagogicko-psychologické poradny, protože se včelkou právě ty PPP velice často pracují. A je to užitečné, protože vlastně vidí přesně to, co ten žák dělá doma, co dělá ve škole. Jasně,
Jak už jsem říkala, můžete včelku používat jak individuálně, tak ve skupině. A co teda, čeho si strašně vážím a co jako oceňuju jako učitelka, tak že ta včelka každého za každý správně provedený úkol pochválí. Na to my bychom ani neměli tolik času v té hodině. Takže uvidíte za chviličku sami. Ještě bych se chtěla zeptat, zase vás teda pozvu, komu se předtím nepodařilo, do aktivity, která je na stránkách hellosmart.com. Je vás tam teď 13 připojených, takže prosím, komu se předtím nepodařilo, můžete zkusit teď znovu. Píšu do chatu, ale vidíte vlastně na té obrazovce toho webináře, že se máte přihlásit na hellosmart.com. Z chatu si to můžete skopírovat. A číslo je 13972. Jenom mezi tím nezapomeňte se přihlásit zase jako host, takže dole vpravo uvidíte tlačítko Join as a guest. Tak je vás tam 14. No, aktivita už běží a mě zajímá, jestli jste rodič, anebo jestli jste tady na tom webináři jako učitelé. Jestli vás zajímá to nastavování z té stránky toho učitele, anebo právě nebo používáte včelku vlastně i jako rodič. Tak už je vás tam 16. Komu se nepodaří přes internet, přes Hello Smart, tak klidně můžete napsat do chatu. Už tady vidím od paní učitelky Valové, že je učitel, mě napsala odpověď. Super. Tak a já si to tady budu třídit. Učitel i rodič tu máme dokonce. Teacher, dobrý. Takže teacher, obojí. Tady je potom skupinka učitelů. Tady je pěkný na té aktivitě, zapojte se ve Smartu, že vidíte příspěvky od těch žáků a jsou podepsané. Hlavně máte je na jednom místě. A kdyby vám takhle třeba ve škole odpovídali na lístečky, tak než je přečtete, tak si na to budete muset vyhradit hodně času. Super, takže učitel dětí s odlišným mateřským jazykem. Paráda. Takže většina z vás je tady teda z pozice toho učitele. V chatu ještě vidím učitel, nedáří se vám přihlásit, obojí, učitelka, učitelka, učitel, super, učitel i rodič. Jestli děti mohou vidět tuto aktivitu, to, co teď právě probíhá, tahle ta tabulka, tak to je aktivita Zapojte se, je to ze smart výukového softwaru. A pokud jsem ve třídě, tak vlastně to, co vám teď vysílám, oni vidí na tabuli, tuhle tabulku s těma odpověďma. A do té aktivity se přihlašují třeba přes chytré telefony nebo v počítačové učebně, přes velké tablety. To je jedno, přes co. Prostě nějaké zařízení s připojením k internetu. Takže to by bylo asi k tomu, zapojte se. Je to fakt skvělá věc a ještě jsem chtěla říct, že to zvládnou děti už od první třídy, tohleto, co teď vlastně děláte vy, tak už moji prvňáci to zvládli a to už je dávno, před 6 lety. Už vlastně v roce 2014 už tahle ta aktivita byla v tom smart výukovém softwaru. Každopádně ty stránky se různě mění, přes které se přihlašuje žák, takže dneska třeba už to máte o jeden krok trošku obtížnější a to právě přes tlačítko Join as a guest. Tak, já budu ukončovat vaši aktivitu. Děkuji za zpětnou vazbu. No a podíváme se v té prezentaci zase dál. Podíváme se už více na tu včelku. Tak, jak jsem říkala, prezentaci vám budu posílat a mám tady print screeny přímo ze včelky pro případ, že by třeba nejel internet. Ale kdyby nejel internet, tak by nám asi vůbec ani nejel ten webinář. Takže já to vždycky ukážu v prezentaci a pak si to ukážeme na včelce naživo. Včelka je krásně strukturovaná, jsou tam různá cvičení. Vy můžete vyhledávat cvičení podle typu nebo podle třídy, podle úrovně čtenáře. Nově je tam také podle obtíží a potom je tady, co se připravuje, záložka, tak sekce pro cizince. Tak já nejčastěji teda hledám podle toho typu, to znamená, vždycky tam vidím nějakou barvičku. Každé cvičení má svoje číslo
A to proto, abychom si třeba do přípravy nemuseli psát, že chceme, já nevím, dvojslabičná slova se shlukem na konci třeba. To by bylo strašně zdlouhavé, tak proto vlastně jsme tenkrát jako lektoři doporučili, aby to očíslovali, že to číslo je jednodušší. Je to první sekce, takže tady ty úkoly z techniky čtení mají na začátku jedničku a pak už jsou očíslovány prostě klasicky jako vlastně pokoje v hotelu. Tak, potom jsou tam vlastně i úkoly na fonologii, na sluch zaměřené. Tam je to právě hodně s nahraným zvukem a s obrázky. Líbí se mně hříčky, ta žlutá část, kdy se můžeme zaměřit i na právě ten postřeh. Pokud v první třídě hrajete s kartičkami, tak ta včelka je v tom lepší. Vlastně i v tom smart notebooku dají se vytvořit aktivity třeba na rychlost a na postřeh a neošoupou se vám ty kartičky. Jo, tady je to fakt jako strašně fajn. Jsou tam úlohy na psaní a co teda fakt jako úplně miluju, je čtenářská gramotnost. To se dá použít klidně až do té 5. třídy, ale i na 2. stupni, protože jsou tam už i nějaké odborné články, k tomu různé kvízy, tabulky jsou tam, kdy ty žáci mají pracovat třeba s otevírací dobou obchodu a podobně a podobně. Takže takové věci ze života. Jaká cvičení tam teda máme? Tak my jsme se na ty jednotlivé sekce teď dívali a tady máme podrobnější seznam. Vidíte i to množství, jaké se tam objevuje těch cvičení. A přitom každé to cvičení jde ještě přenastavit uvnitř na různé úrovně. Můžete si tam vybrat různá témata, textů a podobně. Tak, pojďme rychle dál. Ukážeme si, jak přidávat čtenáře ve včelce. Dneska je tam nové tlačítko Přidat čtenáře a je to velice jednoduché, kdy potom teda zadáte nějakou úroveň toho žáka sami. Dřív byl ten diagnostický test s tou paní psycholožkou, dneska je to zaklikávací vlastně úkol pro učitele. Ale také je tam možnost se třeba nahrát při čtení a konzultovat s tou paní psycholožkou, je tam ve včelce na ní propojení. Tak, no a teď už se podíváme přímo na jednotlivé ukázky. Takže já už se vybírám včelku, přihlásila jsem se tam, posunu si tady ten chat, abyste viděli celou tu webovou stránku. Tak, potom, co si vytvořím účet, je to zdarma, tak teď vlastně se nám objeví hláška, že po vložení kódu to mám na 6 týdnů zdarma. Tady dokonce ještě máte návod. Tak a pod tím jsou různé ikony. Mám tam všechna cvičení, takže jako učitel se právě k té zhruba stovce cvičení dostanu úplně ke všemu, na rozdíl třeba od žáku. Tady můžu pozvat rodiče už k vytvořeným účtům. A tadyhle pod čarou, která sice je hůř vidět, ale je tam, tak tam už můžu přidat čtenáře. Já třeba tady mám Aloise, Bětku, Ondru. Nebo můžu přímo do cvičení do třídy, která jsou vhodná na interaktivní tabuli. A nebo jsou tady cvičení rozdělená podle pokročilosti. Takže to byste vlastně vstoupili vždycky jenom do výběru toho cvičení. No pak jsou tu moje oblíbená cvičení, to znamená ta, která jsme třeba s dětmi hráli v poslední době nejčastěji. Takže já nejradši chodím právě přes všechna cvičení a já vám tam ukážu tu strukturu, kterou jste před chvíličkou viděli. My jsme si ještě neříkali, že včelka vlastně není zaměřená jenom na čtení, ale nově je tady sekce i angličtina a španělština. Němčina se chystá. Prostředí Webexu. Já teď nechápu úplně ten dotaz. Jestli je možné přihlásit celou třídu v prostředí Webexu. Myslíte do webináře anebo do včelky? Jinak do té včelky se vlastně dá připojit tolik dětí, kolik jim vytvoříte účtu. Takže když se vrátím zpět na tu úvodní obrazovku,
Tak když máte 30 žáků, tak 30krát stisknete přidat čtenáře a dáte si tam nějakou úroveň a vlastně vám tam potom takhle naskáče dalších 30 ikonek a uvidíte ke každému žákovi individuálně, každý bude mít zvlášť svůj účet. Ale potom třeba přihlášení ve škole hromadné pro ty žáky do včelky je možné, to já vám potom ještě ukážu. Tak, šli jsme teda přes všechna cvičení a ukazovali jsme si záložky, že tam je i angličtina, španělština, tohleto jsme si vlastně ukazovali už v té prezentaci. Takže já se teď vrátím zpátky, abych vám ukázala výběr těch úkolů, které mně připadají jakoby nejlepší. Takže nově teď jsou ve včelce takové dlaždice. Dole je název té aktivity, běžná pseudoslova. A nahoře máte jakoby náhled, abyste si dokázali představit, jak ta aktivita vypadá. Protože třeba pro rodiče, když jim řekneme trojslabičná slova s otevřenou slabikou na začátku a s hlukem třeba uprostřed, s hlukem souhlásek, tak oni si pod tím nedokážou nic představit. Tak proto tam je ten náhled. Takže já si tu ještě rychle napíšu, jaké aktivity vám budu ukazovat. A jdu otvírat přímo do té aplikace už právě ta pseudoslova. To je 123. Ještě na začátek vám ukážu třeba právě nejjednodušší slova ze dvou otevřených slabik, kdy se tam dají krásně zvýraznit ty slabiky, aby ten žák věděl přesně, kde slabika začíná, končí. A tady už procházíme tou úvodní obrazovkou, tím detailnějším nastavením, kdy si můžete zaškrtnout konkrétní slabiky, ze kterých se to má skládat, co ten žák už umí, dvojhlásky a podobně. Počet úkolů a jak se to má zobrazovat. Tak tady na začátku ještě budeme souhlasit a vám sluchátka, abyste slyšeli, že vlastně ta včelka s námi mluví, takže je tady tučně první slabika. Žák to má přečíst a potom, když zmáčkne Enter, tak uslyší zpětnou vazbu. To znamená, jestli to přečetl správně. Tak a tak dále. Já se vrátím zpátky a ukážu vám cvičení, teda ta běžná pseudoslova, cvičení 123, ta se mně moc líbí, protože se říká, že vlastně kdo dokáže přečíst ta pseudoslova, tak dokáže správně číst. Ta pseudoslova se skládají z běžných slabik, ale jsou bohužel ty slabiky poskládány tak jako nesmyslně, že to nedává smysl, to slovo. Vy si tu v úvodní obrazovce ještě můžete nastavit, jestli chcete vidět záložku. Pokud má dítě tablet, tak dokáže ovládat tu včelku prstem, ale ovládání se záložkou na počítači je trošičku obtížnější. Pozor. Tak napište mě prosím do chatu, jestli slyšíte i ten hlas té včelky. No a se záložkou můžeme pracovat klasicky, jak to znáte, že ji posouváme. Můžete si nechat zobrazit i obrácenou záložku, pokud by vám tahle nefungovala. Tak a tady, pokud mám jakoby na myši záložku, ovládám myší záložku, tak odentrovat už potom musím tlačítkem. Tak bohužel neslyšíte včelku, to mě mrzí. Já tady mám ten mikrofon takhle od toho. No, tak zkusíme ještě dál. Měl říct lečerpel, vladé dí, Takže jsou to fakt zajímavá slova, ta pseudoslova. Nesmyslná slova. Pojďme se podívat už do fonologie. Chci vám ukázat 201. Úkol 201 je super. Tak vidím, že někdo z vás slyšel slabě. Vy, když si to pak vyzkoušíte online, tak to uslyšíte lépe, ale jinak třeba na té tabuli, když děti pracují ve škole, tak je to super,
A teďko vlastně, když pracují doma, tak taky budou mít jakoby okamžitou zpětnou vazbu od učitele díky té včelce a to je fajn. Takže vložíme si vlastní text. K čemu to je? Tohle cvičení je právě třeba pro učitele, kteří chtějí napsat něco na tabuli a chtějí to promítnout, takže sem se dá psát. A teď si tam vlastně děti můžou něco třeba opsat z knížky. V nastavení samozřejmě je možné ten text zobrazit v psací podobě. Takže tady vlastně dáme editaci a pak už můžeme dopisovat. Já teda půjdu zpět na úkol 204, který jsem vám chtěla ukázat, to je dějový obrázek s určováním slabik. Tady vždycky včelka řekne 3, 2, 1, začínáme. Nahoře je většinou nějaký popis, tady ne, takže já si vyberu třeba tohle, tento obrázek. Zkusím si ještě zkusit, abyste slyšeli. Kočárek. Kočárek, řekla včelka. Já jdem pokračovat. Kočárek. Mám určit počet slabik, tak třeba 2. Zkus to znovu. 3. Skvěle. Skvěle, hned jsem byla pochválena. Mám určit délky těch slabik. Kočárek. Super. Super. Takhle krásně mě chválí a hned. Je to fakt bezvadný. I pro ty děti, které jsou jakoby méně úspěšní v těch hodinách. A tady mám teda ještě na kartách celé slovíčko. Kočárek. Můžu si ho znovu poslechnout a jít na další. Zase si z obrázku třeba můžu vybrat další části a pracovat na tom úkolu dál. Tak já dám zase konec. A vybrala jsem ještě 205, a to je taková klasika, to je malované čtení, kdy máte vlastně ve větách obrázky, to znáte, to bych přeskočila. Ukážu vám až 212. Jmenování pohybujících se obrázků. Je to podobné jako hra střelnice ve žluté sekci. A ještě ukážu tadyhle v tom nastavení, že vlastně tam, kde je text, tak si můžete vybrat, jestli patkové nebo písmo pro dyslektiky, Comenia Script, je tam i psací písmo. Takže já třeba teď dám to psací, abychom ho viděli. A nastavuju to jenom u tohoto cvičení, pro teď. Není to, že bych si to nastavila u všech cvičení. Tak a žák má hledat teda parkoviště a tady má jakoby nějaký zaměřovač a strefit se do toho obrázku. Tak teď mě dívka utekla. Šup. Tak a já zase to sundám, ta sluchátka, abyste slyšeli. Rentgen. Tohle je skvělé u interaktivní tabule, kdy vlastně děti můžou pracovat oběma rukama a je to na postřeh opravdu vynikající. Rychlost té animace si tam nedá moc nastavit, ale myslím si, že to není potřeba, je to taková motivační věc. Tak, mám tady několik dotazů. Jestli se musíte registrovat ve včelce, teď je 6 týdnů zdarma včelka a pak se uvidí, jak se ta situace bude vyvíjet, takže v úvodní obrazovce potom uvidíte heslo, které máte vložit při registraci, při vytváření toho účtu a platit byste nic neměla. Tak. Více lidí na jednom online cvičení současně. Pokud jim vytvoříte účty, můžou pracovat, každý na svých cvičeních. Ta včelka jim něco vygeneruje a potom tam můžete zasahovat i vy jako učitel. Společně popisovat obrázek. Tak jestli myslíte teď, že by spolupracovali na dálku, tak to nejde. Jo, že by třeba pracovali opravdu v jedné obrazovce. No ale pokud byste, nejde to, ani kdyby byli ve stejném účtu, tak to nejde.
Tak, ještě nějaké dotazy? Pouze hlásky, které probíráme. Ano, je to u každého cvičení a dá se to nastavit. Hnedko v té úvodní modré obrazovce, jak jsme právě nastavovali to písmo napsací. Takže každé cvičení vám vygeneruje nějaké nastavení a právě tam v té úvodní obrazovce vy si to zaškrtáte, co potřebujete. Žákům nebudete posílat odkaz, vy jim řeknete, že si mají stáhnout včelku a nebo otevřít přímo v internetu www.včelka.cz. Jak měnit nastavení jednotlivých cvičení a jak hromadně, prosím. Hromadně nastavovat cvičení nemůžete a potom k tomu žákovi to vám ukážu za chviličku. Teď ještě ukázka dalších cvičení. Registrace na školu. Jak se rodič dostane do mé třídy? Pozvete ho přes e-mail toho rodiče. Ukážu za chvíli. Pro dítě. Ukážu za chvíli, jak přihlásit teda toho žáka a vytvořit účet. A později se podívám ještě do angličtiny. Vy se můžete přihlásit do včelky odkudkoliv, kde máte připojení k internetu, takže klidně i z mobilu, z tabletu. Ano, s tabletem, s telefonem. Paráda. Takže ještě jsem vám chtěla z té sekce druhé, z té fonologie, ukázat 221. A tam je hláskování jednoduché, kdy vlastně celá ta včelka je zaměřená na čtení spíše tím analyticko-syntetickým způsobem, než na genetickou metodu. I když k té genetice je tam taky jakoby jedna sekce z té modré části, jestli jste to zaregistrovali. No a tady, jak jste se ptali, nastavovali jsme tu písma, mám tu zrovna psací písmo a některá cvičení nám generují i podrobnější nastavení, takže kromě třeba záložky a počtu slov tam můžu dát ještě i ten obsah, z čeho se ta slova budou skládat. Tady u toho hláskování, tak vždycky mám obrázek, poslechnu si slovíčko a mám ho sestavit z karet. Výborně. Tak a tak dále. Takže ukončím. Tak hromadné zadání například 10 dětem, to jsem už říkala programátorům minulý týden a měla bych se dozvědět ve středu, kdy to zhruba budou mít, ale chystá se to. A budu samozřejmě natáčet videa, která budou na stránkách veškole.cz, takže počkejte ještě chvíli, oni už na tom týden pracují, aby to tam bylo v té včelce, zatím to tam není. Stejně jsem taky říkala nějaký komunikační kanál pro žáky a učitele, aby dostali i učitele zpětnou vazbu o tom, jak to těm žákům šlo a nejenom prostřednictvím smajlíku, ale nějakého textu třeba, které dítě napíše. Tak. A další úkoly jsem jim jakoby vymyslela, které by tam byly fajn. Pojďme se podívat ještě na úkoly. Mám tady například doplňování háčků, to je právě pro ty dyslektiky šikovné. Diktát jsem vám chtěla ukázat, rozdělování vět a slovních spojení. A na 409 si právě ukážeme to detailnější nastavení, kdy vy si můžete zadat, v jakých slovech se bude generovat jaké i a podobně. Potom jsem tu měla 508, 509, 11 a 15 právě z té čtenářské gramotnosti. Ta čtenářská gramotnost nám zasahuje i do jiných předmětů, například do matematiky. A to si právě ukážeme. Takže v tom psaní jsem vám chtěla ukázat 405, kde je ten diktát od jednodušších slov. Tady už vidíte skupinový filtr. Tohle cvičení mě to vygenerovalo, takže já si tu můžu nastavit kromě obtížnosti u těch slov, taky slovní spojení nebo slovní spojení náročnější. Dám si, že chci teď pro tuhle chvíli jenom teda 3 slovní spojení a skupinový filtr, takže si zadám třeba tyhle 4 skupiny, dám OK a ta včelka mě vygeneruje jenom právě s slovní spojení na dětiny, dytiny a tak dále, to, co jsem tam zadala. Začínáme.
A je to diktát. Panská skála. Takže mám tu zadání nahoře. Pokud jsem nestihla zaregistrovat, co vlastně mě bylo řečeno, Panská skála. Tak si to poslechnu. A napíšu. Perfektně. Perfektně. Tak, co máme v chatu? Ano, konference je do 14 hodin, takže budeme do 14 hodin nahrávat. Tak, pokud máte ještě nějaké dotazy, klidně můžete do chatu. Cvičení, kdy se vkládají ty mezery, je taky moc pěkné. Tam pracujete s myší a v podstatě máte jakoby v ruce přímo ten mezerník. Takže já udělám chybu, vložím mezeru, dám vyhodnotit. Vidíte tu zpětnou vazbu. No a podíváme se už na nastavení těch I u 409, kdy teda si můžu vybrat vlastně to cvičení jak pro druháky, tak třeťáky na vyjmenovaná slova a tady až třeba po tu pátou třídu všechna slova, kde se doplňuje i. Takže pokud budu chtít jenom měkké souhlásky, tak si zaškrtnu právě pro ty druháky jenom měkké, dám OK a vlastně už se mě to přizpůsobilo, to nastavení. Tak, zavírám cvičení a přesuneme se už k té čtenářské gramotnosti, kde mám 508. To už je těžké cvičení na přídavná jména a jejich tvoření pro starší děti. Tak, lavice vyrobená ze dřeva je dřevěná. Někdy je to jednoduché, někdy se fakt musí člověk zamyslet. Tak, myslím, že pro ukázku by to stačilo. A pak tu máme 509, trojce. Tak tam je to krásně vidět. Nahoře máme teda řády, kam se doplňují písmena. A potom máme vybrat po poslechu obrázek a potom znovu teda slovo. 511 se mně ještě hodně líbilo. Porozumění instrukcím, to je vynikající, to je opravdu taková hra, kdy děti, tady třeba si v tom zadání vybíráte téma, tak teď máme virózu, tak si dáme nemocnici. Tak a přímo na obrázku nemocnice, oni budou plnit ty úkoly, které jim včelka zadává. Takže polož aktovku na zem vedle holčičky. Aktovka je tady, stačí buď prstem na tabletu nebo myší umístit aktovku do toho obrázku, kam patří. Tak. Mám to špatně, takže aktovka letěla zpátky. Tak a já už zase jdu na to nastavení toho jednoho čtenáře. To je hezké třeba tady porozumění s procvičením paměti, kdy oni si mají zapamatovat v tabulce třeba 3x3, v jaké pozici se nacházejí obrázky a pak jim to napíše uprostřed, horní řádek uprostřed, co tam bylo za obrázek a tak dále. A vlastně musí pořád ty děti číst. Tak, já se podívám zpátky do prezentace, abychom věděli, co ještě budeme teď trénovat v té včelce. Tak, chtěla jsem se podívat ještě na knihovnu a výměnu zlaťáků, ale vidím, že ještě v chatu něco. Logohrádky, logopedy, prozkoumejte si, když tak, tu druhou zelenou sekci, a to je fonologie ve včelce. Ta pseudoslova třeba mně se líbí, ale tam je to teda těžké, že jo, pro děti s těmi poruchami. Jestli jsou tam vyloženě logopedické nějaké říkanky, myslím si, že ne, ale v té technice čtení tam jdete úplně vlastně jako ve slabikáři postupně od jednotlivých hlásek písmen přes slabiky
Potom ty hry jsou ještě teda hříčky v té žluté sekci, takže ale logopedické, myslím si, že tam nejsou. Jsou tam ta běžná slova, no, jako různá pexesa, i třeba s obrázkem úst, jak se vyslovují samohlásky a tak dále. A logopedické hříčky, myslím si, že nenajdeme. Tak, ještě je tu nějaký dotaz? Složitá registrace odkazuje na podporu. Já v současné situaci to netuším. Nejsem zaměstnanec včelky, ale AV Media. A registrovala jsem se tam před velkou dobou, asi před 6 lety. Tak když tak zkuste právě kontaktovat tu podporu. Myslím si, že by to mělo být jednoduché. No a teď si už ukážeme, jak přidat toho žáka. Zlobí zvuk. Dobře, budete to mít v tom videu v pořádku nahrané. Vyjmenovaná slova právě u toho cvičení, kde doplňujeme i, to jsme si ukazovali, to nastavení. Jo, je to v které sekci? Myslím, že to bylo v tom psaní, doplňování i, 409. A tam si právě rozkliknete, po čem ta i chcete doplňovat. Jestli tvrdé souhlásky, měkké, nebo vyjmenovaná slova, nebo všechny možnosti. Jo, takže tady. A pojďme si teď přidat čtenáře, abychom věděli, jaké bude detailnější nastavení. Já se přesunu na úvodní obrazovku toho učitele a zadám si přidat čtenáře. Takhle vy si můžete přidat klidně postupně celou třídu. Dám si jeho jméno toho čtenáře. Takže třeba Aleš. Dám pokračovat. Vyberu mu obrázek jakýkoliv. Tam pokračovat a zaškrtnu tady. Nejdřív si vyplním věk. Tak třeba 9 let. Jakým způsobem čte? Přiměřeně, přesně, plynule a rychle? Nebo čte s menšími obtížemi v plynulosti, přesnosti a pomaleji? Nebo čte namáhavě a tak dále? Takže dám třeba to poslední. Vyberu třídu. Dám pokračovat. No a teď vlastně jsem v záložce čtenáři ve svém vlastním účtu, v tom učitelském. A můžu zadat ten dohled, není to ale povinné. Dohled to znamená, že tam zadám e-mail rodiče a nebo právě té pedagogicko-psychologické poradny nebo konkrétní paní psycholožky. Můžu tam ale zadat klidně i mail asistenta, který pracuje s tím žákem, nebo speciálního pedagoga a podobně. Tak tady dole je důležité vědět, že tyhle ty funkce všechny bude mít i ten dohled. Takže i ten dohled, i ten rodič bude moci spustit cvičení všechna. Bude moci spravovat, to znamená, že vám teď poleze do toho, která cvičení ten žák bude dělat, že vám klidně bude moci vybrat cvičení na porozumění textu pro prvňáka, který slabikuje. Prostě bude vám tam moc přidávat složitější úkoly. Pokud to nechcete, dejte fajfku pryč. A bude si moci zobrazovat výsledky toho čtenáře na tom účtu toho žáka. Takže zadáte e-mail, dáte pokračovat. No a ten účet vlastně už je vytvořený. Já jsem teď v tom řazení těch úkolů k jednotlivému čtenáři, kterého jsem si teď nastavila, toho Aleše. Takže podívám se zpátky do úvodní obrazovky. A toho Aleše už tady mám s tím obrázkem, který jsem si tam zadala. Aleš má teď od generátoru včelky Tetris, to je taková hra taky na paměť, střelnici na postřech. Nejjednodušší slova ze třech písmen, protože jsme zadali, že špatně čte, takže mu to vlastně generuje takovéhle úkoly už jakoby pro prvňáky. Fixační obrazec a tak dále. Pak tady má 3 úkoly z fonologie, 3 úkoly ze čtenářské gramotnosti, kde teda bude skloňovat podstatná jména a tak dále, 2 úkoly na psaní. Vy, pokud chcete tomu žákovi přidat nějaká vámi vybraná cvičení, tak můžete dát upravit cvičení.
Tak a vidíte vždycky u toho seznamu, jako učitel, že třeba ten Tetris má 4 obtížnosti, že je u té první. Takže pokud si tady si taky můžu otevřít ten Tetris, tu první obtížnost, podívat se. Pokud to bude moc jednoduché, dám příliš lehké. Pokud to bude moc těžké, tak dám příliš těžké. Když ten Tetris tady dám jako těžký, tak mě úplně zmizí. A nahradí se jiným úkolem. Můžu dát taky úplně odebrat, že ten Tetris nechci, aby hrál ten žák. Třeba si budu myslet, že je to ztráta času, může hrát něco jiného. A takhle to vlastně můžu nastavit u každého toho cvičení, u každé té bubliny. Ale to ještě není všechno. Já si můžu tady nahoře nastavit pokročilé nastavení. No a podívám se třeba do té fialové sekce, čtenářská gramotnost trojce, bude skládat vedle sebe do řádku obrázky, zvuk a slovo. A pak tu má, kde je, a skloňování podstatných jmen. Řeknu si, že to je pro něj moc třeba jednoduché, takže v záložce čtenářská gramotnost si vyberu, co mu tam ještě přidám. A já tady mám náhled do těch ostatních cvičení, která můžu levým tlačítkem myši chytit a přesunout doleva do toho jeho seznamu. Tak tady si dokonce můžu teď jako učitel vybrat přímo obtížnost, jakou mu nastavím. Můžu si tu vybrat i vlastně tu látku, která se bude probírat, a i počet úkolů, který se mu má jakoby v jedné hře vygenerovat. Dám uložit nastavení a podívám se dolů. Mně se vlastně to cvičení 501 přeneslo až na konec toho seznamu. Tak pokud bych ho chtěla ještě nastavovat, tady detailněji ta cvičení, která mě vygeneroval ten generátor, tak můžu přes ozubené kolečko, třeba mu dám větší zátěž, už 10 slovíček, obtížnost 3, tady písmenka můžu zaškrtat, ze kterých se to bude skládat, a tak dále, a tak dále. A tohle to můžu dělat u každého žáka. S tím, že se tady přesouvám do těch sekcí psaní, hry, fonologie a čtení, technika čtení. Nahoře je potom možné zase se podívat do té angličtiny a tu mu taky nastavit. A musím říct, že ta angličtina zatím je teda v začátcích, takže je tam jenom pár těch cvičení a my se na ně podíváme právě teď. Máte nějaké dotazy? Jak poznáte, že na tom pracoval? To vám taky chci ukázat. Takže jdeme na všechna cvičení. Tak, ještě jsem vám chtěla ukázat teda angličtinu, kolik je tady, jaké jsou tady úrovně, takže buď můžu přes categories, levels, topics vybírat, nebo zase tady máte třeba poslech, hry, psaní, porozumění čtenému a gramatika. Takže třeba do té gramatiky se podíváme, tam je zatím jenom 6 těch cvičení, zatím se to postupně objevuje teda. Ale vidíte, že jsou to podobné úkoly jako v té češtině. Tak, no a španělština, tam jich je, myslím, ještě méně, ale postupně se nám budou ty úkoly objevovat. Tak, a když teda přejdu na úvodní obrazovku a vy se chcete podívat na to, jak ten žák četl, jak pracoval, tak jaké zatím máte možnosti? Mám tady právě ty 4 moje žáky, takže tady třeba mám žáka, který opravdu tam čte, jsem v sekci španělština, ale má procvičovat hlavně čtení v češtině. A mám tady výsledky. Takže předtím jsme upravovali cvičení, teď dáváme vlastně možnost výsledky. A objeví se mně takovýhle graf, kdy já vidím nějaké procentuální hodnocení, na kolik procent on pracoval, v jaký den. A vidím tady i konkrétní úkoly. Můžu si to rozkliknout a zobrazit přímo výsledky jednotlivých cvičení. Vidím čas, jakou dobu se zabýval tím cvičením a tady hlavně důležité taky sebehodnocení. Tak, můžu si nechat načíst ještě více výsledků. Takže to by byla záložka s výsledky. Máte tady také historie konzultací.
Takže tam můžete konzultovat přes tohle okénko právě s paní psycholožkou, to můžete využívat. Dohled, tam máte přímo mail na toho rodiče, licence, tak to si musíte sami teďko nastudovat. Samozřejmě, že včelka je normálně placená a existují i nějaké slevy pro školy. K tomu já vám více neřeknu. No a v nastavení tam ještě můžete přenastavovat jeho účet. Na tom není nic těžkého. Tak podívám se do chatu. Tak mluvit s žákem zatím přes prostředí té včelky není možné a proto to já jsem právě jim říkala, aby tam udělali nějaký prostor, kde aspoň vám ten žák bude moci napsat nějakou zprávu a vy jemu, konkrétně jednomu žákovi, ne celé třídě. Takže na tom se pracuje, to by se tam mělo objevit. No a já se podívám ještě do prezentace, jestli jsem na něco nezapomněla. Záložku jsme si ukazovali v té úvodní stránce, kudy se nastaví. Jak přidávat cvičení, jsme si taky ukázali, že vlastně tady máte těch pět záložek a přetahujete levým tlačítkem do levého sloupečku ta cvičení. Jo, co ještě se vám může hodit, je v mém účtu v nastavení vypnout automatické přechody na celou obrazovku. To znamená, že když jsem v té včelce a jsem v sekci Můj účet a nastavení, tak pokud máte zakliknuto vypnout automatické přechody na celou obrazovku, full screen, a já to odkliknu, tak by se mě měly vždycky při nějakém úkolu objevovat i tyhle ty ikony té horní lišty. To znamená, že nebudu mít celou tu obrazovku. Já teď rychle něco stisknu, třeba tady tu genetickou metodu. Tak a vidíte, že už to není na celou obrazovku a zůstává mě. Tak přesně naopak, jak jsem to říkala. Mám to odkliknuté, takže mě to nezůstává viditelné. Ale já můžu v tom mém účtu nastavit, že to bude teda vypnuté, ten full screen, a budu tam mít viditelné právě ty lišty. Tak, uložím si to a v prezentaci mám ještě něco, co jsem vám chtěla ukázat, a to je, kdo generuje cvičení tomu žákovi. Tak, buď to můžu generovat a přidávat ty úkoly já jako učitel tím podrobnějším nastavením, anebo to můžu nechat úplně na včelce. Pokud chci, aby mě tam zasahovali rodiče do toho, tak tady nechám zaškrtnuto povolit adaptivní změny cvičení. A když to bude zaškrtnuté, tak do toho ty rodiče můžou zasahovat. Kde to teda je? Je to přímo v tom čtenáři a v jeho nastavení. Vidíte tady poslední záložka nastavení. Takže když se přesunu do včelky na čtenáře, půjdu ještě zpět. Čtenář, tak dáme třeba toho Aleše. Poslední záložka bude nastavení, právě v tom upravování cvičení. Nastavení. Tak. A povolit adaptivní změny, takže on si sám může různá cvičení přidávat, ubírat. Když to odfajfkuju, tak mu to vlastně znemožním. A bude dělat jenom to, co buď mu včelka vygeneruje, nebo já mu tam přidám. Pak se to dá uložit. Podívám se znovu do chatu. Zprávy. Je tam možné psát zprávy, ale to je jako mail těm rodičům. Jo? Takže máte tady i schránku nebo možnost napsat novou zprávu. Ale není to jako, že by vám hned odpověděl. Posílá se to na mail. Záznam z webináře vám pošlu, stejně jako prezentaci. Můžete pozvat, kolik dohledů chcete k tomu žákovi. Oni budou mít přístup do té včelky a uvidí vlastně i ty výsledky, ty grafy, jak pracuje to sebehodnocení. Takže to by bylo k dotazům. No a teď se podívám ještě
jestli nám tu něco schází dořešit, co se týče té včelky. Tak, takže já bych vás poprosila ke včelce, už je to všechno. Poprosím vás o zpětnou vazbu k tomuhle webináři, ke včelce. A je to zase na stránkách hellosmart.com. Vidím, že je vás tam ještě 14 připojených. Pokud nechcete psát do té aktivity na internetu, můžete napsat do chatu, já ho budu sledovat taky. A budu to nějak komentovat. Aktivitu spouštím, vy se klidně ještě přihlašujte. Je tam navíc ještě jedna sekce, co vám ve včelce chybí. Další nástroje, které byste chtěli, aby se ve včelce objevily. Napište mě sem a já to potom předám právě programátorům a vlastně vlastníkům té včelky. Jak vezmete možnost odebrat možnost nastavování těch úkolů, tomu dohledu? Tak je to na předchozí stránce, ukazovala jsem to teďko, je to v nastavení toho cvičení, kdy už přes jednotlivého čtenáře si najedu do záložky nastavení a mám tam povolit adaptivní změny cvičení. Je to takový terminus technicus, ale znamená to vlastně zakázat jim sahat do té struktury těch cvičení, do té editace, do toho nastavování, že si nemůžou sami přidávat. Tak jestli můžete nějak přispět tvorbou cvičení pro angličtinu a španělštinu, tak mě když tak napište potom do mailu, já jsem vám dávala můj mail a já vaši nabídku předám včelce, to bude fajn. Můj mail je vokounová.martina, píšu vám to do chatu. martina@seznam.cz. Tak já jsem cizince teda neučila nikdy, ale ta sekce pro cizince se teprve připravuje, takže o tom bohužel ještě nic nevím, nejsem programátor. Ale vím, že tam ta jednotlivá cvičení jako se budou objevovat, tak to sledujte. Jestli dítě může vidět také vyhodnocení a grafy. Tak to se přiznám, že nevím. Takže podívám se. Já si myslím, že může. Myslím si, že může. Ale nejsem si teďko jistá. Nemáte někdo s tím zkušenost? Já totiž, když jsem se včelkou učila před těma 2 lety, tak jsem to neměla jako pro individuální výuku, ale právě do skupin, do třídy. Aby nebyly zvýrazněné slabiky. Určitě to půjde v tom úvodním nastavení, když si vyberete ten jednotlivý úkol, tak to tam jde nastavit v té úvodní obrazovce, ta modrá obrazovka. Takže rozdělení čtenářů do nějakých skupin a soupis čtenářů učitele. Že by pomohlo. 80 ikon, aby se neměla v úvodu. Takže chcete ty skupiny. Dobře, já si to napíšu. Podívám se zpátky do prezentace na vaši zpětnou vazbu. Tak a ty další nástroje ve včelce a to, co vám tam chybí, psali jste do té kategorie? Nepsali, to mě píšete do chatu. Tak děkuju za zpětnou vazbu. Tyhle ty dotazy už jsem prošla. Takže chcete skupiny čtenářů vytvořit. Super. Takže jestli už nemáte žádné dotazy, klidně můžete zavřít prostředí Webexu a já vám za chviličku pošlu to video a materiály na vaše maily. Když tak se potom ještě podívejte i do spamu a do hromadné složky mailů, aby vám třeba ten mail neunikl, někdy se tam může zařadit. Tak
Zkuste se zaregistrovat do včelky, vyzkoušejte, opravdu nejlepší je to si vyzkoušet a potom budete vědět víc. Tak děkuji za zpětnou vazbu. Já si myslím, že je potřeba to vyvážit jako ten počítač a nějakou jinou práci a určitě bych nezavrhovala klasickou knížku. Pozitivní reakce od dětí. Je to pravda, ta včelka je strašně moc baví, protože mají pocit, že si hrají a přitom je tam nějaká ta látka, gramatika, nějaké to učení, porozumění textu. Super. Tak. Takže když jste jako rodič, si musíte přenastavit na učitele. Já přesně nevím, protože nemám zkušenost s uživatelským účtem jako rodiče. Přidával vás někdo jako dohled? Pokud ano, tak byste si musela vytvořit svůj učitelský účet. Tak a mám tady jeden mail. Vím, že byl v registraci jeden mail vyplněný špatně, ale to už vám řeknu teda, že za 10 minut dvě jsem těch 60 mailů nestačila projít, abych vám to správně poslala. Takže příště prosím si zkontrolujte, až se budete registrovat ty svoje údaje. Já si to teď píšu a pošlu vám materiály. A za tím mailem je určitě CZ, že? Já asi zastavím, ale oni se objevují ještě dost dotazy, no, tak to právě jsem nahrávala, tak já už ale budu zastavovat.